Nedávno jsem viděl video od Veritasium, kde Derek pokládal otázku, která mi přišla zřejmá. Seřaďte následující od největšího po nejmenší. Měsíce, planety, galaxie, hvězdy a vesmír. A odpovědi mě šokovaly. Jo, řekl bych, že Měsíc je asi nejmenší. Řekla bych, že hvězdy jsou nejmenší. Ale Slunce je hvězda. Planeta by mohla být na vrcholu. Nejsme odborníci na astrologii. Takže si myslím, že musíme uvést do perspektivy, jak velký vesmír ve skutečnosti je. Od největších planet a hvězd až po skutečně neuvěřitelnou velikost supermasivních černých děr. Pojďme se vydat na cestu. Jsem si jistý, že víte, že Slunce je větší než Země. Možná jste už viděli podobná srovnávací videa a obrázky. Když slyším, že Slunce je 100x, 10x širší než Země, je pro mě těžké si skutečně představit, jak takové měřítko vypadá. Rozhodl jsem se vám to ukázat. Pro demonstraci bude jedno zrno rýže znamenat jednu planetu Zemi. Každý člověk, který kdy žil a pravděpodobně kdy bude žít, pochází z tohoto malého zrnka rýže. Stačí jen 1300 zemí, nebo zrnek rýže, abychom naplnili Jupiter. Vypadá to nějak takhle a vím, na co myslíte. Co Slunce? Bylo by potřeba 1,3 milionu zemí, aby se úplně zaplnilo Slunce. Pamatujte, každé z těchto zrnek rýže představuje celou Zemi. Každého člověka, který kdy žil a pravděpodobně kdy bude žít. A to je jen jedno z těchto zrnek. Ze všech planet, asteroidů, komet, měsíců i samotného Slunce v naší sluneční soustavě. 99,86% této hmoty je ve Slunci a téměř 90% z toho malého zbytku zabírají Jupiter a Saturn. V tomto měřítku je hmotnost Země téměř zanedbatelná. Nemyslím, že si uvědomujete, jak je Merkur malý. Merkur je ve skutečnosti velmi malý. Má asi 40% velikosti Země a je jen o něco větší než náš Měsíc. Na Merkuru byste mohli umístit celou Asii. Toto, co držím, je model Země a Měsíce v měřítku. Kdyby Země byla takto velká, Měsíc by byl jen takto velký. Otázka na vás. Pokud by Země a Měsíc měli tuto velikost, jak daleko by Měsíc obíhal? Většina lidí to řekne takto, nebo podobně, ale ve skutečnosti je to mnohem dál. Máme model Země a Měsíce v měřítku. Teď vám ukážu, jak daleko Měsíc opravdu obíhá od Země. Možná si myslíte, že v tomto měřítku by to mohlo být takhle, ale ve skutečnosti je to až tady. 4,6 metru od Země. V reálném měřítku to odpovídá asi 300 000 mil. Vím, že to porovnání vypadá šíleně, ale je to pravda. Vzdálenost mezi Zemí a Měsícem je tak velká, že by se tam vešly všechny planety sluneční soustavy. Díky tomu si uvědomíte, jak působivé byly mise Apollo na Měsíc. Děkuji Odoo za sponzorování této části videa, než budeme pokračovat v objevování vesmíru. Odoo je komplexní software pro řízení, který pomáhá podnikatelům dosahovat obchodních cílů. Mají spoustu aplikací, které můžete prozkoumat, ale co mi přišlo zajímavé, je to, že vám skutečně umožní spustit e-commerce stránku bez jakýchkoliv potíží. Přidali AI funkce, které vám pomohou lépe strukturovat internetový obchod. Stačí si vybrat, jaký typ webové stránky chcete pro své konkrétní podnikání a jaký je váš hlavní cíl s tímto webem. Stačí nahrát logo značky nebo použít jejich předpřipravené palety a zvolit stránky a funkce, které na webu potřebujete. Nechte systém pracovat, proces je intuitivní a nevyžaduje znalosti programování. Web si snadno upravíte a připravíte k prodeji během pár minut. Stačí přidat produkt, cenu a obrázky. Vaše první aplikace Odoo je zcela zdarma na celý život, včetně neomezeného hostingu a podpory. Dokonce vám dají vlastní doménu zcela zdarma na celý rok. Jako podnikatel vidím, že svým aplikacím věří a investují do nich vlastní prostředky. Při použití 2 a více aplikací můžete zvolit některý z cenově dostupných placených plánů. Jste-li podnikatel a zaujalo vás to, klikněte na odkaz v popisu a podívejte se na Odoo. A tím zároveň podpoříte tento kanál. Teď se pojďme podívat na opravdu obrovské hvězdy. Video od Veritasia, které jsem vám ukázal,
se obecně zabývá velikostí hvězd, ale existuje mnoho typů hvězd s velmi rozdílnými velikostmi. Proto nám mnoho hvězd na noční obloze připadá ze Země odlišných. Proč jsou například tyto extrémně jasné hvězdy tak jasné, když jsou před námi ukryty miliony extrémně slabých hvězd? Je to hlavně kvůli světelnému znečištění, ale to je jiný příběh. Začněme Sluncem. Slunce je stabilní hvězda hlavní posloupnosti a v jádru slučuje vodík na helium. 90% hvězd ve vesmíru tvoří hvězdy hlavní posloupnosti, které sahají od chladných červených po horké modré. Menší než naše Slunce jsou bílé trpaslíky. Jde o zbytky hvězd s malou hmotností, které odhodily vnější vrstvy. Jsou mnohem hustší a teplejší než Slunce, ale velké asi jako Země. Ve skutečnosti ve svých jádrech neslučují prvky, místo toho pouze vyzařují světlo a teplo, jak chladnou. Většina hvězd ve vesmíru nakonec skončí jako bílý trpaslík. Neutronové hvězdy jsou ještě menší a vznikají jako pozůstatky masivních hvězd po explozích supernov. Tvoří je téměř jen neutrony, proto jsou extrémně husté. Ačkoliv jsou velké jen jako běžné město, jsou 1,5krát hmotnější než celé naše Slunce. Pak přejdeme k veleobřím hvězdám. Tyto hvězdy jsou 100krát až 1000krát větší než Slunce. Jsou velké, rychle spotřebují palivo a brzy zaniknou. Při supernově je Betelgeuse slavným příkladem červeného veleobra. Ale co ty největší hvězdy ve vesmíru? Mluvím samozřejmě o hyperobřích hvězdách. Zadáte-li do Google, jaká je největší hvězda ve vesmíru, objeví se U-Scuti, hvězda 909krát větší než Slunce, což ale není správně. Je hvězda, která je ještě větší a je to děsivé. Seznamte se s VOHG 64, neobvyklou červenou hyperobří hvězdou ve Velkém Magellánově oblaku. Je 1540krát širší než naše Slunce a více než 280 000krát jasnější. Pokud by naše Slunce svítilo jako tato hvězda, průměrná teplota Země by byla 8000 stupňů Celsia. Naše oceány by se vypařily a obloha by byla neustále bílá kvůli ohromující zářivosti. Světlu trvá 15 sekund oběhnout naše Slunce, ale u VOHG 64 by mu to trvalo asi 6 hodin. Do VOHG 64 by se vešlo 3,65 miliardy sluncí. Pokud by tato hvězda nahradila naše Slunce, dosáhla by téměř k dráze Saturnu. V našem vesmíru jsou i větší objekty než hvězdy. Einsteinova teorie relativity předpověděla jejich existenci, ale zněly příliš šíleně, takže se je Einstein snažil roky vyvrátit. Mluvím o největších jednotlivých objektech v celém vesmíru, černých dírách, ale nejen o nějakých černých dírách. Ano, existují černé díry hvězdné hmotnosti jen s několika hmotnostmi Slunce, ale jsou poměrně malé, zhruba jako běžné planety. Chci mluvit o největších černých dírách ve známém vesmíru, které se nacházejí v srdci většiny, ne-li všech galaxií, supermasivních černých dírách. Tito naprostí obři obsahují mezi 100 000 až desítkami miliardkrát více hmoty než naše vlastní Slunce. A děsivé na tom je, že právě teď kolem jedné obíháte. Ne, opravdu. Střelec A hvězda je supermasivní černá díra uprostřed Mléčné dráhy. Váží 4,3 milionu sluncí a je 26 000 světelných let daleko. Když vám teď někdo ukáže černou díru, nejspíš jde o datovou vizualizaci nebo animaci, ať už ode mě nebo od jiných. Ale tahle ne. Toto je fotografie Sagittaria A hvězdy, jedné ze 2 černých děr, které jsme zachytili. Tým Event Horizon Telescope použil řadu radioteleskopů rozmístěných po celém světě, aby v podstatě vytvořil teleskop o velikosti Země. To jim dalo dostatečnou sílu přiblížit se skrz hustý plyn a prach naší galaxie, aby našli hvězdu Sagai. A tady to je.
Ale ty největší supermasivní černé díry jsou téměř neuvěřitelně obrovské. Začněme tady u velikosti Slunce. Tato první černá díra, i když je podobná velikostí Slunci, má ve svém temném propadlišti více než 100 000 hmotností Slunce. Když se dostáváme blízko oběžných dráh vnitřní sluneční soustavy, vidíme další menší supermasivní černé díry, než najdeme naši vlastní černou díru. Střelec A hvězda. To je teprve začátek. Při opuštění sluneční soustavy potkáváme opravdová vesmírná monstra. Sinus A má ve svých hlubinách 2,5 miliardy hmotností Slunce. Míjíme M87 první vyfotografovanou černou díru a cestu končíme u TON 618 největšího potvrzeného objektu ve známém vesmíru. To video je úžasné a opravdu dobře ukazuje rozdíly ve velikosti mezi supermasivními černými dírami. Nemyslím, že to dobře ukazuje, jak velký TON 618 opravdu je. Tady je náš sluneční systém. Slunce, planety, měsíce, asteroidy, komety, všechno, s čím se lidé pravděpodobně kdy setkají. A tady je TON 618, největší černá díra v našem vesmíru. Tento kolos pohlcuje hmotu v hodnotě celých galaxií a stále roste, nachází se 18 miliard světelných let daleko. Do jeho horizontu událostí byste vedle sebe vměstnali 11 slunečních soustav a obsahuje téměř 70 miliard sluncí hmoty. A to šílené na tom je, že protože je tak daleko, tak to vypadal před 10 miliardami let, dnes je téměř jistě mnohem větší. Za černými dírami nacházíme větší seskupení hvězd. Samozřejmě mluvím o galaxiích, právě teď jste v jedné z nich, nacházíte se zhruba tady. Mléčná dráha obsahuje stovky miliard hvězd a měří asi 100 000 světelných let. Ale jak to vypadá vedle největší galaxie ve vesmíru? IC 1101 je největší známá galaxie ve vesmíru. Obsahuje 100 bilionů hvězd a průměr má 5,5 milionu světelných let. Oproti průměru naší galaxie, který je 100 000 světelných let, jsme opravdu malí. Všechny tyto objekty, hvězdy, planety, černé díry, galaxie, jsou, jak jsme ukázali, neuvěřitelně obrovské. Ale ještě větší je samotný vesmír jako celek. Prostor, který obsahuje všechny tyto obrovské objekty. Rychlost světla je maximální možná rychlost v našem vesmíru 300 milionů metrů za sekundu. Kdybyste obletěli Zemi rychlostí světla, trvalo by to méně než mrknutí oka 1,013 sekundy. Je zřejmé, že je to neuvěřitelně rychlé, ale i při této rychlosti by vám trvalo 8 minut, než byste dorazili ke Slunci, 4 roky k nejbližší hvězdě, 2,5 milionu let k Andromedě a 45 miliard let k okraji našeho pozorovatelného vesmíru. Vesmír není prázdný, je plný více galaxií, než si dokážete představit. V našem pozorovatelném vesmíru se zdá, že existují 2 biliony jednotlivých galaxií, podobných naší Mléčné dráze. Každá z těch 2 bilionů galaxií je plná stovek miliard hvězd, obklopených planetami stejně krásnými a složitými jako ty naše. V našem vesmíru je více planet, než je zrnek písku na všech plážích a pouštích Země a ten rozdíl je opravdu obrovský. Mohl bys spočítat tolik písku, kolik by naplnilo 250 000 zemí a pořád by bylo víc planet. A ty mi chceš říct, že si myslíš, že jsme jediná planeta s životem. Myšlenka, že jsme v tomto obrovském vesmíru sami, je pro mě jednou z nejděsivějších. Takže do příště, odebírejte. Fuj, to je tak nechutné. Asi ne.